Mladá americká studentka se před lety dostala na titulní stránky světových novin, když si vzala krále malého himálajského království Sikkim. Přes noc se stala královnou, žila v nádherném paláci, měla vše, po čem kdy mohla toužit, a její život vypadal jako skutečná pohádka. Ale to netrvalo dlouho. Tak jak se obyčejná americká studentka stala královnou Asijského království? Jaké těžkosti musela během svého manželství snášet? Jak nakonec přišla o všechno, co kdy měla? A co se stalo s ní a jejími dětmi potom? Sledujte celé video a zjistíte to. Nezapomeňte dát like a odebírat. Pojďme začít. Dnes je Sikkim malý stát v severovýchodní Indii. Ale před mnoha lety to bylo nezávislé království, kterému vládla vlastní královská rodina. A v srdci toho království v polovině 60. let byla mladá Američanka, která si nikdy nepředstavovala, že se jednoho dne stane jeho královnou. Hope Cooková se narodila v San Francisku roku 1940. Její otec byl letecký instruktor, matka amatérská pilotka. Když byla Hope ještě velmi malá, její otec opustil rodinu. Brzy poté rodinu postihla další tragédie. Její matka zemřela při letecké havárii, když letěla sama a v nádrži jí téměř došlo palivo. Když byly Hope pouhé 2 roky, ujali se jí bohatí prarodiče. Ačkoliv jí poskytli pohodlný život, vychovávali jí převážně chůvy a guvernantky, z nichž některé s ní zacházely tvrdě. Jedna guvernantka jí dokonce zbila ramínkem, protože si nepamatovala část Otčenáše. Když bylo Hope 15 let, oba její prarodiče už zemřeli a ona se přestěhovala do Iránu, aby žila se svým strýcem, který tam působil jako americký velvyslanec. Během těch let několikrát navštívila Indii a rychle si zamilovala její kulturu. Nikdy jsem nebyla šťastnější. Indie, mé srdce exploduje. Východ je mým domovem. Musím zůstat blízko Indie. Po škole se Hope přihlásila na vysokou v New Yorku na asijská studia. Na konci prvního ročníku Hope odcestovala do Indie na prázdniny. Právě tam, v luxusním hotelu v Darjeelingu, se setkala s korunním princem malého himálajského království Sikkim. Bylo mu 36 let, tedy téměř 2krát tolik, co jí. Nedávno ovdověl a z prvního manželství měl 2 syny a dceru. Ale i přesto se do něj Hope rychle zamilovala. Fascinovala ji jeho moudrost a hluboký zájem o indickou spiritualitu. Korunní princ naopak v Hope neviděl jen krásnou mladou ženu, ale také někoho, kdo by se po smrti jeho první manželky mohl stát milující matkou jeho dětí. Spojovala je také podobná osamělost v dětství a bolest ze ztráty někoho, koho milovali. Korunní princ také utrpěl strašnou ztrátu poté, co jeho bratr zemřel při letecké havárii. Hope měla pocit, že konečně našla někoho, kdo jí opravdu rozumí. Při našem druhém setkání mě požádal o ruku, vzpomínala. Řekla jsem ano, ano, ano. Prostě jsem se zamilovala do jeho smutných očí. V jednu chvíli Hope dokonce řekla, že věří, že v minulém životě žila v Sikkimu. 2 roky po jejich prvním setkání bylo jejich zasnoubení oficiálně oznámeno. Plánovali se vzít v roce 1962, ale astrologové varovali, že tento rok nese zlé znamení. V princově kultuře se takové předpovědi braly velmi vážně, takže svatba byla odložena o další rok. Dne 20. března 1963 se Hope provdala za Tondupa Namgyala v buddhistickém klášteře. Svatba trvala 4 hodiny a zahrnovala zpěvy buddhistických mnichů a pestré tradiční tance. Stala se první americky narozenou královnou manželkou Asijského království. Jedinou další Američankou s podobným královským titulem byla v té době Grace Kelly, která se v roce 1956 provdala za knížete Monaka. Po svatbě Hope nechala svůj dosavadní život za sebou a přestěhovala se natrvalo do Sikkimu. Ačkoliv byl Sikkim chudý a izolovaný, její dechberoucí hory, klidné kláštery a bohaté tradice ji fascinovaly. Svůj nový domov si zamilovala možná víc než nového manžela. Sňatkem se Hope stala nevlastní matkou 2 synů a 1 dcery korunního prince. Tuto roli vřele přijala. Po svém vlastním těžkém dětství v nich viděla příležitost zažít rodinný život, který sama nikdy neměla. Později pár přivítal 2 vlastní děti, syna, prince Gurmeho, a dceru,
princeznu Hope Lissam, která byla pojmenována po své matce. Brzy se královna Hope stala mezinárodní senzací. Fotografie mladé americké královny v tradičním sikimském oděvu se objevily v novinách a časopisech po celém světě. Její neobyčejný milostný příběh uchvátil představivost veřejnosti a nějakou dobu to vypadalo, že žije dokonalou pohádku. Ale za zdmi paláce se ta pohádka už začínala rozpadat. Její manžel, navzdory svému navenek pokrokovému obrazu, byl silný piják, který často ztrácel nervy, když byl opilý. A po celé jejich manželství, dokonce ještě před jeho začátkem, měl poměr s vdanou Belgičankou. Jen několik týdnů před narozením jejich prvního dítěte za ní letěl. Jak se politická situace v Sikimu na počátku 70. let zhoršovala, král začal ještě více pít a jeho chování bylo stále nepředvídatelnější. Jednou dokonce vyhodil Hopin gramofon z okna, což byl předmět, který považovala za své spojení se Západem. Současně ji indická média začala vykreslovat jako agentku CIA a její americký původ obvinovala z rostoucích politických problémů království. Stálý tlak jejich manželství ještě více zatěžoval. Aby to všechno zvládla, Hope začala častěji pít a stala se závislou na valiu. Někdy trávila celé dny v posteli. V roce 1975 došlo k převratu. Malá země ztratila svou nezávislost a byla prohlášena za další stát Indie. Hope spolu se svými 2 dětmi a nevlastní dcerou dokázala opustit zemi a vrátit se do Spojených států. O 5 let později, v roce 1980, se Hope a Paulden oficiálně rozvedli. O 2 roky později bývalý král zemřel na rakovinu v nemocnici v New Yorku. Díky výživnému a dědictví mohla Hope zajistit svým dětem vzdělání a vybudovat si nový život ve Spojených státech. V roce 1980 vydala svou autobiografii Time Change, která se stal velkým úspěchem. Později se stala spisovatelkou, historičkou a lektorkou. Hope se znovu provdala, tentokrát za historika oceněného Pulitzerovou cenou Micah Wallace. Toto manželství však také skončilo rozvodem. O několik let později byla požádána o ohlédnutí za životem v Sikimu a manželstvím a odpověděla tiše, ale srdcervoucně. Teď jsem jiný člověk. Kdybych měla v době svatby větší povědomí o sobě, nestratila bych v Ásii své hranice. Dnes je Hope Cook 86 let a žije v Brooklynu v New Yorku. Její děti dospěly a vybudovali si vlastní úspěšné kariéry. Její syn, princ Palden Namgyal, je spoluzakladatelem a seniorním výkonným ředitelem společnosti Atlas Advisors, investiční banky v New Yorku. Často navštěvuje Sikim a účastní se kulturních a veřejných akcí, kde ho mnoho lidí stále oslovuje jako korunního prince. Její dcera, princezna Hope Lissam, absolvovala Milton Academy a Georgetown University. Nejprve si vzala důstojníka americké zahraniční služby. Po jejich rozvodu se znovu vdala, tentokrát za bývalého komisaře policie v Sikimu. Dnes žije s rodinou v Sikimu. Hope Cook možná přišla o korunu, království i manželství. Její neuvěřitelný příběh nikdy nezapomeneme. Myslíte, že Hope Cook udělala dobře, když si vzala krále Sikimu? Napište své myšlenky do komentářů. To je vše. Pokud se vám video líbilo a chcete vidět další podobná, určitě dejte dole palec nahoru na znamení ocenění. Pokud jste tak ještě neudělali, přihlaste se k odběru mého kanálu a klikněte na zvonek pro upozornění na nová videa, která přidávám každý týden. Uvidíme se příště.